Jak se jmenujete? Martin Herian. A co budete dělat? Budem žonglovať, ale nepredstavujte si cirkus. Turn down for what? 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 Bob it loud, another rocket shot. Bob it loud, another rocket shot. Já jsem nikdy v životě takhle žonglovat nikoho neviděla. Ani Fakt. ja asi. Já jsem se díval na ty koule, jak jsem si říkal, že svět je takový v klidu na chviličku. Osviežil si to sa mi páči, inovácia, fajn. Na to, aby si týmto vyhral, to vôbec nestačí. To nemám v pláne. To je škoda, som myslel, že sem chodia ľudia, čo chcú vyhrať. Tak, poďme hlasovať. Ano, ano. Ano, ano. Áno. Ďakujem. 3-krát áno, Ďakujem. postupuješ.